Vysaďte mě tam, kluci. Vysaďte mě. Může mi dát dole mikrofon. Dole. Jo, pojďte sem. Jde mi tady. Tam se nepláčkej, spadalo. Tady můžete. Máme zamklý. Na tři. Stajte bez dráťák. A se stejně jako to. Jiříku. Jo, má zamčené, ale. Teď v loni byl vždycky má. Dámy a pánové, vážení přítomní, vítáme vás na jubilejních 10. Hrušovanských Babských horech. Dovolte mi, abych vám představila kapelu. Dnes nám bude hrát Sokolka ze Žákvic. Děkujeme představitelům obce za podporu, kterou nám věnovali, a to nejen finanční. Děkujeme sklepníkům, že nás doprovází. Děkujeme manželům, partnerům a všem kamarádům, přátelům a známým za to, že nám pomohli s organizací hodu. Já osobně děkuji druhé hlavní start za to, že tolerovala moji vášeň pro bílo-červenou barvu. Dnešní program je následující. My vám teď zatančíme besedu, jmenuje se Slovenská. Je to úplně nová beseda a nenechte se zmást tím jménem nebo tím názvem. Je plná krásných českých i slovenských lidových písniček. Po nás vystoupí děti a vnoučata našich stárek s krátkým programem a večerní program, jestli nám počasí dovolí, snad ano, opět zahájíme besedou. Ve 23.30 jsme si připravili půlnoční překvapení. Tentokrát složené z toho nejlepšího, co jsme kdy nacvičili za posledních 10 let. Přeji vám všem i nám výbornou a hlavně hodně veselou zábavu.